Karel Piták, trenér slavistických žen, jak se tady ten přestup upekl? Tak bylo to docela rychlý, no. Nám skončila sezóna v dorostu, řešil jsem tam nějaké věci, vlastně nic nedopadlo a měl jsem jít vlastně zpátky k 16, Q16, ale nějak jsem se rozvěděl o zájmu holek a vlastně pak jsme se nějak hodně rychle domluvili, pro mě to zaujalo, tak jsem tady. A co bylo to největší lákadlo, co tě do týmu žen přivedlo? Tak já už jsem byl u mládeže dlouho a chtěl jsem zkusit už něco novýho a vláká mě hodně i Liga mistrů a věřím, že tohle bude skvělá zkušenost, takže se fakt na to těším a ta Liga mistrů byla asi největší lákadlo. A máš za sebou první týden tréninku, tak jaký z toho máš pocity a je něco, co tě překvapilo na ženském fotbale? Tak ženský kolektiv je samozřejmě trošku jinačí, ale musím říct, že zatím z toho mám pozitivní pocit, i co se týče fotbalové stránky, tak musím říct, že jsem byl příjemně překvapený a věřím, že to bude fungovat. A jestli nám můžeš říct, jaký jsou plány do přípravy pro holky? Tak vlastně jsme měli nějaký třídenní team building a teď vlastně už se budeme připravovat tady v Měcholupech a máme tam vlastně teď tři přátelské zápasy s klukama, s U16 a pak vlastně náš čeká Gier, Real a Šturm, takže tam si myslím, že už to bude skvělá prověrka pro nás a věřím, že se dobře připravíme na start ligy a hlavně na to druhý předkolo, který nás čeká koncem září. Je nějaký soupeř, kterýho by si vyloženě přál, třeba i jako fotbalista, a teďka se ho můžeš splnit s holkama? Tak to bychom museli postoupit do té skupiny, no, takže věřím, že se tam dostaneme a tam fakt už je další skvělý manšafty, že není potřeba si tam něčeho vybírat, protože tam jsou vlastně Lyon, Paris Saint-Germain a takovýhle manšafty, Chelsea, takže tam už prostě to by byl zážitek pro všechny, si myslím. A ještě v týmu proběhly nějaké realizační změny a jestli budou ještě nějaké změny v týmu, jestli můžeš trošku konkrétně přiblížit? Tak snažíme se samozřejmě ještě něco sehnat, nějaký dvě, tři hráčky, kdyby se nám povedlo přivíst, tak bychom byli rádi, ale zatím ještě není nic není hotovýho. Teď tady máme jednu holčinu, tady máme na testech a uvidíme, jak se ukáže zítra. Něco vytipovaného máme, takže uvidíme, jestli se to povede přivíst. A slávistky teďka vyhráli double, tak jak těžký na to bude navázat a jaký jsou vlastně tvoje osobní cíle tady do té sezóny? Tak obhájit ten double a dostat se do skupiny v fáze Ligy mistrů, takže věřím, že ten mančaf je fakt kvalitní a že se nám to může všechno povíst.